Námořní objevy a mořeplavci Část 8. V <kly> minulé části jsem nedokončil líčení osudu ruského mořeplavce a objevitele Ivana Fjodoroviče Kruzenšterna. A tak se nyní k němu opět vrátím. Líčil jsem jeho cestu kolem světa, která skončila přistáním na Kamčatce v přístavu Petropavlovsk. Tam se vrátila v polovině července roku 1804, vyložila náklad, který z cesty kolem světa přivezla, to kvůli tomu, aby se do carské pokladny vrátili nějaké finance, které vynaložila na tuto cestu. Ivan Kruzenstern si po této plavbě příliš neodpočinul, stejně jako posádka jeho lodí Naděždy. Doplnila zásoby a počátkem září téhož roku vyplula k japonským břehům. Cesta k jihu podél východního pobřeží japonských ostrovů byla málo známá, spíše nebyla známá vůbec. Takže vědce na palubě naděždy čekalo mnoho práce s mapováním pobřeží a meteorologickým, hydrografickým a klimatologickým pozorováním. Ovšem počasí jim nepřálo. Plavbu stěžovaly liáky, husté mlhy a jednou se loď musela dokonce potýkat s tajfunem. Přestála ho jen s malými škodami naštěstí. Teprve po měsíci obtížné plavby dorazil Kruznštern se svou lodí naděždou do Nagasackého přístavu. Japonci se sice tvářili jako uctiví a blídní hostitelé, ale s ruskou posádkou zacházeli jako se zajatci. Půl roku je drželi v přístavu, aniž by námořníci mohli vystoupit z lodi. Půl roku ponižujícího čekání museli vydržet, než jim japonský císař vrátil s odmítnutím pověřovací listiny s carovým podpisem vyhostil Rusy a přísně jim zakázal, a to nejen na naděždě, ale všem ruským lodím, plavbu v japonských vodách. Nebylo to zvykem. A tím prakticky začala století trvající nenávist Japonska k Rusku, což vyústilo na přelomu 19. století v rusko-japonskou válku o Port Arthur ale to je na jiný cyklus. Zpáteční cestu podnikl Krudnšter neznámým mořem podél neznámých západních japonských břehů, přitom zmapoval pobřeží Honšů a Hokkaida, poté Laperusovým průlivem pronikl k jižnímu okraji Sachalinu a za neustálého mapování pronikl až ke Kurilským ostrovům, kde málem stroskotal na neznámých podmořských útesech. Poté se teprve vrátil do Pavlovsk. Tam čekal na loď Konstantin, která vezla kožešiny od lovců z Aljašky, aby je mohl odvést a prodat, a proto se rozhodl využít času k dořešení dvou otázek, jejíž od zodpovězení přenechala s svým následovníkům. A to, zdali je Sachalin spojen nějakou šíří s pevninou, a kudy vtéká veletok Amur do moře. S tím byla spojena další otázka. Jak by bylo možné využít tohoto veletoku pro spojení sibirských končin s tichým oceánem. A tady se jinak velice pečlivý a obezřetný kruzn dopustil omylu. Mapoval východní pobřeží Sachalinu v Mělkém moři Tatarského průlivu, kde musela loď bojovat se silným proudem téměř sladké vody. Z čehož usoudil, že ústí Amuru není daleko a za ním je zřejmě písečná šíje spojující Sachalin s azijským břehem. Byla to jeho vina, že neprovedl průzkum pešlivěji a tak se dopustil onoho hrubého omylu. Jeho domněnka o poloostrovním charakteru Sachalinu přežívala ještě několik desetiletí, než roku 1849 vyvrátil další ruský kapitán. Genadí Ivanovič Nevelskoj, který stoprocentně zjistil, že Sachalin je skutečně ostrov. Svou reputaci si však Kudenstern napravil. Naložil kozech kožešiny a vezl je prodat do Číny. Cestou se mu podařilo z map vymazat několik neexistujících ostrovů, které byly zřejmě jen výplodem fantazie dřívějších španělských a portugalských mořeplavců. Dne 20. listopadu roku 1805 zakotvila naděžda v portugalském Macau, kam o dva týdny později připlula i sesterská loď Něva. Ruské lodi vyměnili své kožešiny za čaj a porcelán a jiné vzácné čínské zboží, a obě se vydali přes Jihočínské moře a Sundský průliv do Indického oceánu. Při obeplování misu Dobré naděje se však v husté mlze lodě ztratili a do Ruska se vrátili samostatně. Krudenstern se objevil v mateřském přístavu Kronštatu po třech letech a dvanácti dnech 19. srpna 1806 o celých 14 dnů později než jeho kolega Lisianský s Něvou. Lisianský se zároveň zapsal do dějin mořeplavby tím, že z Číny až do Anglie doplul jako vůbec první mořeplavec v dějinách námořní plavby bez jediného mezipřistání. Před ním se to nikomu nepodařilo. Ivan Kruzenštern a jeho plavba kolem světa otevřela zcela novou námořní cestu, z Báckého Kronštatu přes Indii a Čínu do vzdálené Ruské Ameriky, rozumějí na Aljaš. Čím se stala cenou životní školou pro budoucí velké mořeplavce. Například Belighausena, o, čem, o, o, něm jsem již hovořil, anebo Kocebuhého. Byl to právě Krusenšten, kdo velel námořní akademii. Zdál, stál u zrodu ruské geografické společnosti, a sestavil detailní atlas oceány. Ivan Fjodorovič Kuznšten zemřel 24. srpna 1846 na malárii ve věku 75 let. Ve osudu mořeplavců se nyní vracím zpátky v čase. Neboť se podívám na velmi zajímavou osobnost, o níž se toho ale příliš neví. Jedná se o anglického mořeplavce a objevitele Henryho Hudsona. Ten se narodil pravděpodobně 12. září 1570 a zemřel zřejmě v roce 1611 v zálivu, později nazvaným po něm v záliv. Z jeho mládí není známo vůbec nic. Padatele jen z různých zdrojů odhadli datum jeho narození. Stejně tak i to, že se narodil zřejmě v Londýně. Od mládí se asi plavil na lodích po moři. Stejně tak se pouze odhaduje místo a rok jeho úmrtí. Jak k němu došlo, se dozvíte za pár minut. Musel být zřejmě velmi nadaný a schopný, nebo se z chudého chlapce stal kapitánem lodí. V roce 1607 byl vyslan anglickou odnoží Moskovské obchodní společnosti na výpravu severním směrem, aby se pokusil najít severní mořskou cestu do Ázie. Toho roku bylo Arktické moře neobyčejně příznivé k plavbě a proto se Hudson dostal patrně do vzdálenosti pouhých tisíc kilometrů od severního pólu. Při této plavbě tež objevil a popsal ostrov s názvem Jan Mayen. Severní mořskou cestu ovšem nenašel. V roce 1609 se vypravil na další výpravu, tentokrát již ve službách holandské východoindické společnosti. A opět se pokusil plout na sever podél pobřeží Ruska, ale tady byl zastaven neprostupným ledem. Proto přeplul Atlantik a pokusil se najít cestu severozápadním průjezdem kolem Severní Ameriky. Jenomže ani tato cesta nebyla průchodná kvůli ledu a proto otočil k jihu a u dnešní řeky pojmenované po něm, tedy řeky Hudson, založil základy nového nizozemí. V roce 1610 vypnul na další výpravu, tentokrát již pod vlajkou své rodné země, tedy Anglie. Úkol byl ale stejný. Nalézt severozápadní průjezd kolem Severní Ameriky. Měl loď jménem Discovery, se kterou vplul do Velkého zálivu, který dnes nese jeho jméno. Milně se domníval, že je již v Tichém oceánu a že se mu podařilo nalézt severozápadní průjezd. Byl to ovšem, jak se mi říkal, omyl, což on nikdy se to nedozvěděl. Po několik měsíců zde prováděl průzkum, ale překvapila jej zima a tak byl nucen zde přezimovat. Zima, velký mráz a uzavřené prostředí působilo velmi nepříjemně na jeho posádku sebranou pokrčmá, kde si a během přezimování se vztahy natolik zhoršily, že na jaře v roce 1611 na lodi vypukla vzpoura. Kapitán Hudson byl se svým sedmnáctiletým synem a sedmi dalšími věrnými členy posádky vysazen do mané loďky a ponechán svému osudu. Od té doby není známo, co se jim stalo ale již se nikdy nevrátili, takže na severu všichni zahynuli. Zbytek posádky se pokusil vrátit se domů, což se podařilo po mnoha strastech jenom osmi námořníkům. Ostatní během plavby zahynuli též. Co je však ale velmi zajímavé, je, že nikdo z nich nebyl pohnán před soud pro spouru. Naopak se stali cenými zdroji informací pro další mořeplavce, usilující pro nalezení severozápadního průjezdu. Tak skončil mořeplavec, který, ač to netušil, byl na správné cestě, kde byl později onen průjezd skutečně nalezen. Již několikrát jsem se v mém povídání zmínil o severozápadním průjezdu, který by velmi zrychlil a hlavně zkrátil plavbu z Evropy do Asie. Pojďme si tedy o něm říci to, co je známo. Je to velmi zajímavé. Tolik hledaný severozápadní průjezd je severní cesta spojující Atlantský oceán a Tichý oceán přes severní ledový oceán. Vede oblastmi kanadského arktického souostroví a polárním mořem, které je většinou roku pokryté ledem nebo kramy. Ve středověku se mohutně rozvíjely obchodní styky s dáným východem, hlavně s Čínou. Nejvýhodnější cesty byly námořní, neboť lodě již tehdy dokázaly přepravit mnohem více nákladu než pěší karavany. Nejvýhodnější cesta tehdy byla kolem Afriky, tu však měli obsazenou a válečnými loděmi lídanou Portugalci. A tak se ostatní velmoci námořní snažili najít do Číny jiné cesty. Většina z nich volila cestu kolem světa, tedy kolem Ameriky a přes Tichý oceán. Jiní uvěřili kartografům, kteří až tam nikdy nebyli, tvrdili, že na severu prostě musí existovat další cesta. A tak byl v Labradorském moři po celá staletí hledaný průjezd souostrovím jako nejkratší cesta do Číny. Podívejme se hlouběji do historie. Prvními mořeplavci, kteří se do těchto míst dostali a dorazili tam, a o tom jsem jí říkal, byli norští vikingové Leifa Eriksona kolem roku 1000, jejich zbytky osady byly nalezeny až v roce 1960. Ovšem ti průjez nehledali, jejich zájmem byl rybolo. S cílem najít průjez na severu se pokoušeli mořepravci už koncem 15. století. Prvním byl Ital Giovanni Caboto, který v roce 1497 vplul do Labradorského moře, ale dále ho led a kry nepustili. Pak se zde tři čtvrtě století nikdo další neobjevil. Až v roce 1576 to byl anglický objevitel Martin Frobisher, který ovšem průjez samozřejmě nenašel. Za to proskoumal a popsal, ale také zanesl do map velkou část kanadské Arktidy. Dalším, také neúspěšným, byl další angličan John Davis, i když i on byl na správné cestě. A šel na to jinak. Když se se dvěma loděmi vydal na sever, nejdříve obeplul a popsal Grónsko. To bylo v roce 1585. Byl také prvním Evropanem, kdo se potkal s gronskými eskimáky a popsal jejich zvyky a život. Následně plul dále na západ, spatřil Bafinu záliv, o kterém se milně domníval, že to je onen severozápadní průliv. Cestu mu popsali právě eskimáci, ale do Tichého oceánu se nedostal. Pak se vrátil a brzo se vydal na druhou plavbu, ovšem ta se nezdařila kvůli velmi brzké a tvrdé zimě s velkými ledy. Třetí plavbu podnikl v roce 1587, kdy se podel Gronska dostal daleko na sever až na 73. stupeň severní šířky. Poté pokračoval na západ a objevil halu v poloostrov a pak půl podél celého Labradoru na jih. Průjezd nenašel a proto se vrátil do Anglie. Chtěl na sever znovu vyrazit ale další výpravu mu obchodníci již odmítli financovat. Jako zdatný mořeplavec se pak zúčastnil výpravy Tomase Kevindyše, při níž to byl on, kdo objevil Falklandy a zabral je pro Anglii. V dalších letech byl pověřen velením výpravy, které měly výprav, které měly proskomávat mořem podél východní Indie. Při jedné z těchto mnoha cest byl v roce 1605 zabit při přepadení jeho lodě japonskými piráty poblíž Sumatry. Přesněji to bylo 27. prosince 1605 a bylo mu 55 let. Dalšími již zmiňovaný John Davis, Jacques Cartier a Henry Hudson, jehož pozůstatky a pozůstatky jeho 17 letého syna, stejně jako dalších sedm námořníků, vysazené bez zásob do malé lotky při spouře, nikdy nebyly nalezeny. Od západu se přes Beringův průliv pokoušel najít cestu i legendární sir Francis Drake v roce 1579, ale také se mu to nepodařilo po něm následoval Stěpan Ivanovič Semion Ivanovič Děžňov a Vitus Bering. Nikdo neuspěl. K o Děžnovi, si, Děžňovovi si, ještě budeme povídat později. K zásadnímu posunu v nalezení severozápadního průjezdu došlo až v 19. století. Výpravě Williama Perryho se roku 1819 podařilo proplout až k Melvilovu ostrovu. Výprav do těchto končin pak uskutečnil ještě několik a s ním se expedice účastnili i další významní výzkumníci, například John Ross a jeho synovec James Clark Ross, o obou dvou bychom si měli něco povědět, který na výpravě v roce 1831 Tedy James Clark Ross, jako první lokalizoval severní magnetický pól. O další výpravě s cílem najíst zde průjezd, tedy o výpravě Johna Franklina, jsem již hovořil. Prvním, kdo dokázal proplout celým arktickým souostrovím a celým průjezdem a tak dokázat, že cesta po moři skutečně existuje, se podařilo až na začátku. 20. století skvělému polárníkovi Roaldu Amundsenovi na lodi Gea ve směru z Atlantského oceánu k Beringově průlivu. Domnívám se, že osobnost tohoto velikána, působícího na obou stanách světových pólů, si zaslouží naší pozornosti. Roald Amundsen se narodil 16. července 1872 v městě Borg a zemřel pravděpodobně 18. června 1928 kde si v Bárencově moři. O jeho smrti bude ještě řeč. Byl čtvrtým synem v rodině norských majitelů lodí a kapitánů v Borge, což je poblíž Fredrikstad. Jeho otec získal velké mění během svého působení v Číně a po narození Roalda přesídlil s rodinou do hlavního města Norska, tehdy to byla Kristiánie. Roald se od raného dětství toužil stát námořníkem a především polárníkem, což se velice nelíbilo jeho matce, která z něj chtěla mít váženého lékaře. Její přání plnil až do svých 21 let, kdy zemřela a i když pilně lékařství studoval, nikdy jej neopustila touha být polárním badatelem. A proto se na to od deseti let připravoval i tím, například, že se myl a koupal pouze ve studené vodě a spal při otevřeném okně i v mrazivých zimách. A v Norsku umí být zimy opravdu mrazivé. Jeho pozdější celoživotní dráhu ovlivnil především v tri Fridiot, Nansen, o kterém také bude řeč později, i když byl fakticky předchůdcem Amunzena. Zároveň se velmi zajímal o zmizelou výpravu Sara Johna Franklina a nejprve získával námořní zkušenosti při plavbách slovci tuleňů. Poté si udělal kormidelnické zkoušky a stal se kormidelníkem. Ale to všechno byla jenom příprava. První čistě vědecké polární expedice se Amundsen zúčastnil mezi lety 1897 až 1899 při výpravě Belgičina Adriana de Gerlach na lodi Belgika. Výprava směřovala do Antarktidy a byla to pro Amundzena velice těžká průprava. Loď totiž zamrzla neočekávaně v ledu, což vůbec výprava neměla v úmyslu a strávila zamrzlá v krutých podmínkách a bez patřičného vybavení celých 13 měsíců, neždy se dokázala z ledu vyprostit. Jednalo se o historicky první, byť neúmyslné, nejbrž vynucené přezimování poblíž Antarktidy. Tady se seznámil s američanem Federikem Kúkem, který mu předal cené polání zkušenosti. O tomto řeči bude také ještě řek. řeč. Cook mu předal své poznatky získané u eskimáků v severním Grónsku, například jejich naprosto vynikající kožešinové oblečení a používání psích zpřežení. Obého později Amundsen stoprocentně využil. Na lodi Belgika při dlouhém pobytu zamrzlé lodi v Levu v ledu to byl právě Kouk a Amundsen, kdo zachránil morálku námořníků a také jejich zdraví, tedy před kurdějením tím, že posádku nutili jíst tulení syrové maso, které během tohoto pobytu ulovili. A jedna zajímavost. Mnohem později, kdy byl Kouk ve vězení a Amundsen již byl celosvětově slavný, neváhal jej ve vězení navštívit a pomoci, a to bez ohledu na mínění veřejnosti a především tisku. A nyní se dostávám k onomu slavnému průjezdu severozápadním cestou, který se Amonzenovi podařilo proplout v letech 1903 až 1906. Tehdy proplul severozápadním průjezdem od Grónska podél pobřeží Severní Ameriky do Nome na Aljašce. Jelikož neměl na výpravu dost peněz, zariskoval a vydal se na badatelskou výpravu, kde již zahynulo mnoho výzkumníků a výprav pouze s malou rybářskou rodí Gea o výtlaku pouhých 47 tun, která měla jen slabý a malý motor, jinak byla opatřena plachtami a posádku lodi tvořilo pouze šest kamarádů a munzena. Kromě nalezení průjezdu plnila výprava i vědecké úkoly. Amundsen opět určil polohu severního magnetického pólu, který před ním určil James Clark Ross, a zjistil, že se za tu dobu poněkud přemístil. Při prvním přezimování malé lodi jej navštívili eskimáci, kteří se snoli velmi zpřátelili, takže se ubytovali poblíž lodi, a naučili je spoustu důležitých a potřebných věcí k přežití v ledové severní pustině. První přezimování proběhlo mezi nimi v takové pohodě, že na stejném místě strávili i druhou zimu. A teprve až další léto dopluli na Aljašku a třetí zimu strávili na Verlibářské stanici. Ještě během této zimy podnikl Amunzen s dalšími lidmi z této stanice cestu psím s přežením, do nejbližší telegrafní stanice, jak prohlásil sám Amundsen prý pro poštu. Jenomže ta pošta byla vzdálená 800 kilometrů a byla arktická zima. Bylo to v zimě, v arktické zimě. Teprve až další léto, v roce 1906, dopluli s Gieou do Nome. Toto objevení a propultí severozápadním průjezdem udělalo na slavným po celém světě. Poté pořádal po celém světě přednášky a vydělal si tím nejen na zaplacení dluhu na tuto výpravu, ale i na mnoho dalších, i mnoho dalších milionů dolarů, které použil k dobytí jižního pól. Je to taky velmi zajímavé. Jenomže zde jaksi utrpěla Amunzenova pověst u toho dobývání jižního pólu. Amunzen totiž původně plánoval dobytí severního pólu a připravoval se s celým týmem právě na tuto cestu a dobytí této mety. Měl v plánu zapůjčit si od Nanzena jeho loď Fram a s ním driftovat až na severní pól v ledu. Dokonce již do této cesty vložil finance – Jenomže dříve, než mohl plán a dobytí severního pólu realizovat, dostal v roce 1909 dozad obrovskou ránu. Dobytí severního pólu totiž oznámili nezávisle na sobě hned dva polárníci. Již zmiňovaný Frederick Cook a Robert Peary, oba američané. A u obou dodnes existují pochybnosti, ale o nich si řekneme později. Až dokončím líčení osudu Roalda Amunzena. A nyní ještě k té poničené Amunzenově pověst. Jakmile se dověděl o dobytí severního pólu, přestá jej tato meta zajímat, i když tvrdil, že se jedná především o vědeckou expedici. Chtěl být zkrátka prvním. Tak mezi námi to, co jsem si o samu Amunzenovi podrobně přečetl a už před lety, svědčí jednak o jeho až nelidsky silné vůli, ale s povahou to bylo jaksi horší. On byl totiž megaloman. Chtěl být nejslavnějším polárníkem na světě a dělal proto všechno. Proto ještě, když jeho loď vyplouvala, se všichni jeho přátelé na polubě domnívali, že se vydávají na znovu dobití Severního pólu a hlavně provádění vědeckých výzkumů. To bylo v roce 1910. Jenomže najednou se loď obrátila. A na místo k severu se vydala na cestu přes rovník rovnou na jih. Teprve tehdy, když přeplouvali rovník směrem na jih, jim Amunzen prozradil, že nechce být jenom dalším podobytí severního pólu, ale že chce dobít pól jižní a to jako první. Aby vstoupil do historie. Jenomže v té době. A mnohem dříve před touto změnou amunzenových plánů ohlásil pokus o dobití jižního pólu, pólu Robert Scott z britské expedice nazvané Terranova. Na místo velmi pečlivé přípravy k naprostému zabezpečení cesty na jižní pól a zpět, nyní musel Scott neuvěřitelně spěchat, aby mu jeho ohlášenou metu dobytí před nosem neukradl právě amunzen. Stalo se a skota a většina jeho druhů to stálo život. Ale to jsem předběhl s letu dálost. A Munzenova výprava si posléze po doplutí do Antarktidy vybudovala základu nazvanou Framheim v zátoce Verlip u Rosova šelfového ledovce. Následující měsíce strávili účastníci tím, že pečlivě zásobovali předsunuté sklady potravin a vybavení potřebné při, potřebné při zpáteční cestě. <kly> Pak vyrazil Amundsen s psími, s psími spřeženími k pólu, ale špatné počasí je přenutilo se vrátit. Po zlepšení se opět vydal, bylo to 19. října 1911, na, celu k pólu, na cestu k pólu a ta již byla úspěšná. Skupina pěti zkušených lyžařů se psími spřeženími byla na cestě 99 dnů a cesta proběhla bez jakýchkoliv problémů. Zatímco probíhal závod o pól, Posádka lodi Fram prováděla neustále vědecké výzkumy, které byly později velmi oceněné. Do konce života pak ale bylo Amundsenovi vyčítáno, že nepřímo zavinil tragédii Scottovy výpravy. Na jižní pól poprvé stoupil člověk 14. prosince roku 1911 a jako první to byl Roald Amundsen. Speněl se mu jeho sen, Vešel nesmazatelně do historie. A nyní ve zkratce, proč vlastně zahynuli ti muži ve Skotově výpravě, kteří na Jižní pól dorazili 17. ledna 1912. Ti lidi, kteří tam, ty, ty Angličané, kteří tam dorazili, zahynuli všichni do jednoho. Oni tam dorazili 17. ledna 1912. Takže Amundsen 14. prosince 1911 a 17. ledna 1912 tam dorazil Scott. Na tom pólu našli vzkaz, vzkaz o man, a, a, o, od Amunzena, který je tak přeběl o 33 dní. Zatímco vele zkušení a severními eskimáky vyškolný Amunzen, jel se svými muži za psími s přeženími na lyžích, mnohdy se jimi nechali i táhnout. Sadil Robert Scott na moderní techniku a na poníky. <coughs> Speciální traktory ještě v té době nebyly na takové technické úrovně, aby mohly fungovat, i ve velkých mrazech, které v Arktidě panují, a tak se velmi rychle pokazili. všechny. Stejně taky otužilí pojníci arktické klima nevydrželi. A tak tvrdošijně Angličané, namísto toho, aby se vrátili, tak se zapřáhli sami do taním a táhli je k pólu. A také udělali obrovskou fatální chybu. Že zásobovací tábory zřídili, až ve značné vzdálenosti od pólu, neboť věřili, že si na saních tahnou sebou dostatečné zásoby. Jenomže tím, že se prodírali s vlněným lesem, se cesta, ledem, se cesta prodloužila. A při zpáteční cestě se navíc zhoršilo počasí, vála velmi dlouho bouře sněhová a muži zemřeli zimou, vyčerpáním a hladem ještě dříve, nežli dokázali dorazit k prvnímu zásobovacímu táboru. Z týmu, který dosáhl jižního pólu, nepřežil nikdo. Kromě toho, co jsem již popsal, byli členové skotové výpravy oblečení v látkovém oblečení a v jednoduchých botách, což se ukázalo jako nedostatečné. Zatímco Amundsen poučil, poučen eskimáky, Volil vrstvené kožešinové oblečení, stejně jako obuv složenou ze dvou vrstev. A tak Angličané neskutečně mrzli, zatímco Norům zima nijak nevadila. A to byla další z příčin této tragédie. Ta je umocněna tím, že prudká sněhová bouře, trvající několik dní, znemožnila urazit pouhých 18 kilometrů k prvnímu zásobovacímu táboru Skotové výpravy. Kdyby té bouře nebylo, výprava by zřejmě přežila. Na jižním pólu dnes stojí vědecká polární stanice, mezinárodní polární stanice přímo na jižním pólu a je pojmenovaná po obou polárnících, tedy stanice Roalda Amunzena a Roberta Scotta. Takže to byl jenom taková vsuvka o tom, proč Amundsen byl světově potom dost v novinách. Ještě jeden průjezd nedal lidem spát. Byl to severovýchodní průjezd, kterým se dalo proplout z Evropy do Ázie. Již víme, že se o jeho objevení pokoušelo několik mozepavců, ale také maní. Prvním, kdo jej proplul, byl Nor, opět Nor, Adolf Nör, Nordenskjeld, který v letech 1878 až 1879 vedl známou expedici Vega, při níž jako první zdolal severovýchodní cestu a došlo tak k historicky prvnímu obeplutí Euroázie. Jelikož však Nordenskjeld neprováděl vědecký výzkum této oblasti na patřičné úrovni, vydal se na tuto cestu i Roald Amundsen, který za neustálého vědeckého pozorování tuto cestu pro průslodí Maut v letech 1918 až 1920. Amundsen se však nevěnoval jen námořnímu zkoumání ledových oblastí, ale zapojil se i do vzdušných výprav. Pořídil si letecký průkaz a spolu s pilotem Jamalem Rissen Larsenem a americkým milionářem Lincolnem Ellsworthem, který všechno financoval, se pokusili zdolat severní pól na dvou hydropránech Dornier-Wall v roce 1925. Při plánovaném mezi přistání v polární pustině však jeden z letounů havaroval. Museli jej opravit a tři týdny, následující tři týdny, upravovali let, aby vůbec mohli zlétnout, což se jim nakonec podařilo naštěstí a přistáli na špizberkách. Následujícího roku se stejná trojice pilotů vypravila k polu znovu. Tentokrát ale ne na letadlech, ale ze vzducholodí Norge. Tu skonstruoval italský konstruktér generál Umberto Nobile, kterého vzali sebou, stejně jako polárníka Oskara Vistinga, to je přesně ten, který s Amundsenem došel na jižní pól. A nyní se dostávám k pochybným faktům. Později se k ním ještě vrátí. Vzducholoď Norge vzlétla ze Špizberku a 12. května roku 1926 přeletěla prokazatelně přes severní pól, o čemž posádka pořídila nezvratné vědecké důkazy. Bylo to pouhé dva dny poté, co američan Richard Bayard oznámil přelet severního pólu na letounu Fokker. Protože dosažení severního pólu pozemními výpravami Kůka a Píryho, ale i leteckým přeletem pólu Bayerda jsou spochybňovány dodnes, je některými badateli považován vzducholodi Norge za první dosažení severního pólu vůbec. Amundsen a Visting jsou také prvními lidmi, kteří dosáhli obou zemských pólů. Ono s tím dobytím severního pólu vůbec to bylo všechno jaké podivné. Od středověku se mořeplavci pokoušeli tento pól dobít. Panoval dokonce v minulosti vědecký názor, že za pásem ledu kolem pólu je až k samotnému zemskému severnímu pólu volné moře. Ukázalo se to jako nesmysl, je tomu právě naopak. Severský zemský pól je na moři pokrytém neustálým ledem a někdy mnohdy velmi silným, který však zásluhou mořských proudů driftuje, tedy se pohybuje. Jedním z lidí posledlých dobytím severního pólu byl američan Robert Peary. Ale nejen pólem, On byl posedlý severem a polárním krajem. Vypravil se tam několikrát s různými cílem. První výpravu Robert Peary podnikl roku 1886 se svým černožským sluhou Hensonem, při kterém hodlal přejít Grónsko. To se mu nepodařilo. Druhou výpravu do Grónska uspořádal v letech 1891 až 2 a to byla úspěšná výprava zúčastnili se jí čtyři muži, ale také Píryho manželka Josefin, kterou už nebavilo být doma stále sama a tak se si prosadila tvrdohlavě, že půjde s nimi na tu výpravu a skutečně s nimi šla a uspěla. Společně projeli celý ostrov na saních, přičemž museli překonat vzdálenost 1100 kilometrů. Při této výpravě se setkali s domoromilými eskimáky, Dneska se jim tak ale říkat nesmí. Musí se jim říkat inuité. A ti mu za prvé při přechodu Gronska pomohli a za druhé píry studovali jejich život a zvyky. Přitom získal jako jeden z prvních, informoval veřejnost o eskimáckém zvyku, že cizincům, kterých si váží, nabízeli své manželky k potěšení, což si pokládali za čest a na druhou stranu chtěli totéž od Píryho manžel. Píry nenapsal, jak se zachovali ostatní muští členové výpravy, ale ani on, ani jeho žena na tyto eskimácké zvyky nepřistoupili. To jenom uvedeno jen tak pro zajímavost. <koh> v roce 1898 se vydal opět na sever s jediným sílem – dosáhnout pólu. Pobyl tam až do roku 1902, úspěchu se nedočkal, pólu nedobil a ani se k němu nepřiblížil. Za tomu strašlivě omrzly nohy a přišel o osm prstů na nohou. Při této výpravě nezvratně zjistil, že Gronsko není pevnina, ale veliký ostrov. V roce 1905 se vydal na sever opět s lodí Roosevelt, ostatně s touto lodí byl i na minulé výpravě, a hodlali nechat co nejblíže pólu a s driftujícím ledem dosáhnout severního pólu. Jenomže toho léta byl ledový drift zaprvé velmi pomalý, a za druhé morské proudy nešli přes pol. Přesto ohlásil, že dosáhl nového světového rekordu, když dosáhl severní šířky 83 stupňů a 40 minut. Ale opět chyběly nezvratné důkazy a jeho výkon, výkon byl spochybněn a dokonce byl obviněn z podvodu. roku 1908 se slodí Roosevelt opět vydal na sever a k pólu, a koncem února 1909 vyrazil pěšky se saněmi taženými psy k severnímu pólu. A pak oznámil, že 6. dubna 1909 se výprava dostala do vzdálenosti pouhých 9 km od pólu. Pak při tuto vzdálenost překonal bez další účasti polárníků těch 9 kilometrů od polu, údajných 9 kilometrů od polu, nechal všechny Američany a šel jenom se čtyřmi eskimáky, co dělali převody, a svým černovským sluhou Hensonem. Podle měření se však dostal až na 89 stupňů 57 minut severní šířky. To znamená, že nebyl úplně až na tom v pólu. Zde vyvěsil americkou vlajku a zanechal plechovou krabici se zprávou. Pak prohlašoval, že se tak stal prvním člověkem, který stanul na severním pólu. Jenomže jeho prvenství spochybnil Frederick Albert Cook, který tvrdil, že na severní, než severního pólu dosáhl o rok dříve, a to 21. dubna roku 1908. Uvedl, že své prvenství mohl ohlásit až v roce 1909, neboť byl nucen v Arktidě přezimovat. Došlo ke sporu. A nakonec dánská komise dospěla k názoru, že prvním člověkem na pólu byl Píry. Toto jeho prvenství později potvrdil i americký kongres. No jak jinak, že? Ovšem, důkazy o jeho dobití pólu nejsou vůbec stoprocentní neboť plechová krabice, o které Péry hovořil, nebyla nikdy nalezena. Pochybnosti byly zneseny i o závěrečné cestě k pólu. Píry totiž nezaznamenával data při zjišťování polohy a v celé podivné skupině nebyl nikdo schopný navigace nebo správnost udávané polohy dosvědčit. Nalezeny byly také veliké nevrosné srovnanosti v cestovní rychlosti, která se měla v závěrečném úseku až nepřiměřeně zvýšit. A tak první výpravou, jež prokazatelně dobila severní bol, pěšky, byla až expedice čtyř polárníků v čele s američanem Ralphem Pleistedem, která na severním pólu stanula 19. dubna roku 1968. Prokazatelně, protože tam přinesli, přinesli tam opravdu Důkazy, že tam. A ještě jednou se vrátím v čase. Prokazatelně přeletěla nad Severním pólem i vzducholoď Norge. Na jejíž palubě byla celá řada světově uznávaných vědců, kteří několikrát denně přesně měnili, měřili polohu. A nyní se podívám na toho dalšího Američana, který tvrdil, že dobyl Severní pól o rok dříve, než tvrdil Perry. Byl to onem zmiňovaný Frederick Byl synem německých přistěhovalců, ale narodil se již v USA po angličtil si jméno z německého Koch na anglické Kůk. Vystudoval medicínu, ale lákali její objevy. Sám se jako lékař výpravy zúčastnil Perryho Píryho antarktické expedice v roce 1891 a následně i belgické expedice vedené Gerlachem, a to jsem tady říkal, která v roce 1898 jako první přezimovala přímo v Antarktidě. V roce 1906 tvrdil, že jako první člověk vylezl na nejvyšší horu USA Mount McKinley, ale jeho tvrzení bylo taky spokybněno. Tak ani nespokybněno, nebož naprosto odmítnuto. A to proto, že jeho společník při tomto výstupu, jmenoval se Ed Beryl, prohlásil, že vrcholová fotografie pořízená na údajně na Mount McKinley byla ve skutečnosti pořízena na mnohem nižším vrcholu hory, která se později byla pojmenována Fake Peak, tedy falešnej, falešná špička. A k tomu dobývání severního pólu. <těk> v roce 1907 odjel do Goronska a v únoru následujícího roku prý Kuk vyrazil se dvěma domorodými průvodci z osady Anoatok k severnímu pólu. Až v září roku 1909 odeslal do redakce listu New York Herald depeši, podle níž dosáhl dne 22. dubna 1908 nejsevernějšího bodu na země kouly. Teprve pět dní po něm se přihlásil se svým tvrzením píry. Toto jeho tvrzení bylo označeno také jako neprůkazné. Ono se mu totiž málo věřilo. Vzpomeňme jenom na podvod z nejvyšší horou USA. A to nebyl jediný usvědčený podvod. Již dříve se stavil kůk, slovník domorodé řeči Yang, Yang Hanštiny, který Kuk sestavil údajně při svém pobytu na ohňové zemi. Pak se ale ukázalo, že jej ukradl skutečnému autorovi, který byl misionář Thomas Bridges. A ještě poslední důkaz o nověr nevěrohodnosti tohoto člověka. Při své údajně cestě na severní pol popisoval, že objevil dva neznámé ostrovy, které pojmenoval po svých sponzorech. Pozdější pátrání však existenci těchto ostrovů naprosto vyloučila. Nejenže na uvedených souřadnicích bylo jen hluboké moře pokryté ledem, ale ani nikde jinde se tyto dva ostrovy neobjevily, kdyby se poněkud zmíril v navigaci. Jenže o jménech sponzorů v americkém tisku ve spojitosti s jmény těch ostrovů, co údajně objevil, se neustále umílalo. A o to zřejmě šlo. Ti sponzoři si tak udělali ohromnou reklamu. Ale na závěr pohled z druhé strany. Velmi významný a světově uznávaný polárník Alexej Trojošníkov na základě svých dlouholetých výzkumů tvrdí, že Kukova tvrzení, stejně jako popisy míst, kterými musel na cestě napol projít, je podle něho mnohem hodnověrnější než popisy a tvrzení Píryho. Tak to byla jenom malá odbočka k velice zajímavým okolnostem dobytí severního pólu. A nyní si zpátky vrátím k Přibližil jsem se k závěru života tohoto, tohoto jednoho z nejvýznamnějších polárních badatelů, námořníků a výzkumníků v celé lidské historii. Je však potřeba říci něco o tom, co vlastně zavinilo jeho smrt. Když jsem říkal, že italský generál Umberto Nobile byl významným konstruktérem ředitelných vzducholodí, a jednu z nich postavil právě pro potřeby Nora Roalda Amundzena, který dal jméno té vzducholodí Norge, tedy Norsko, a dosáhl s ní i s nobilem na polubě přeletu Severního pólu. Celý let proběhl v naprostém pořádku a Norge nakonec v pohodě přistála v Tremse. Úspěchu konstruktéra vzducholodí chtěl využít i fašistický vůdce Itálie Benito Mussolini a proto inicioval další let vzducholodí přes severní pól. Nobile tak postavil další, již vylepšenou vzducholoď a samozřejmě ji napsal i nazval Itália. Posádku tvořilo 16 členů. Kromě mechaniků to byli vědci. Celé posádky byly pouze dva cizinci. Švédský odborník polárník Finn Malmgren, to Finn je křesní jméno, a Čech radiolog František Běhounek který měl sebou přístroje, s ním měl po celou dobu letu pracovat a pořizovat dokumentaci. První polovina letu proběhla naprosto v pořádku. Při zpáteční cestě se Nobile rozhodl letět to kvůli dokumentárním fotografiím a výzkumům poměrně nízko. Jenomže se utvořila mlha, která na vzducholodí namrzala a vytvořila stále sílící vrstvu. Příliš pozdě chtěl Nobile vystoupat nad mraky. Zducholoď už byla příliš těžká klesla až tak nízko nad ledové kry, že si na jedné z té vyvýšené, jak tam je ten led zpříčení jak utrhla celou gondolu. Tím, jak utrhla si tu gondolu, tak se výrazně odlehčila a opět vystoupala, protože její motory stále pracovaly. V utržené gondole bylo 8 lidí, druhou polovinu tvořili mechanici, kteří zůstali na svých místech a už je nikdy nikdo nespatřil. Na ledě zůstali Umberto Nobile, který utrpěl četné zlomeniny, a naštěstí i radiotelegrafista výpravy Biagi a zůstali tam i dva zmiňovaní cizinci, tedy Běhounek a Malmgren. Biagimu, který měl zlomené obě nohy, se podařilo zprovoznit radiostanici a o havárii informoval mateřskou loď Čitady Miláno, která o neštěstí informovala italskou vládu a svět. Trosešníci neměli dostatek potravin, ani pořádné oblešení. A tak se zkušený polárník, švéd Finn Malmgren, spolu se dvěma Italy Marianem a Capem, rozhodli dojít pěšky k nejbližšímu ostrovu, o němž Malgrém věděl, že tam je polární stanice. Později byli oba Italové zachráněni, ale Švéd Finn Malmgren při pochodu podivně přišel o život. Výpovědi obou Italů se velice lišily a dodnes není přesně známo, jak zkušený švédský polárník přišel o život. Dokonce se spekulovalo, že jej oba Italové mohli zabít, aby si vzali jeho oblečení a přiděl potravy, protože na sobě měli právě jeho oblečení. Nikdy se to ale neprokázalo. Oni totiž tvrdili, že on zemřel, umrzl a tak si to oblečení z mrtvého těla sebrali. Radiové volání o pomoc Biagio zachytila i švédská polární stanice a Švédsko vyslalo na pomoc své letadlo s pilotem Einarem Lundborgem. Ten po několika, po několika letech skutečně tábor našel, na upravené přistávací dráze přistál a naložila, a odvezl oba těžce polámané tosečníky, tedy Nobileho a Biagiho. Pak se opu pokusil přistát opět, aby odvezl další dva tosečníky, protože více jich do toho malého letadla nevešlo. Jenomže při druhém přistání těžce havaroval, letál, letadlo totálně zničil a stal se tudíž dalším trosečníkem. Na záchranu trosečníků, trčících na pomalu se rozpadající kře, s nedostatkem potravy na teplého oblečení, se vydala spousta lidí. Mezi nimi i Amunzen. Nakonec se do záchrany pustil i sovětský svaz, který k trosečníkům vyslal tehdy nejsilnější ledoborec světa, Krasin, a ten se velice silným ledem probil až k výpravě a všechny zachránil. František Běhounek poté o své výpravě na vzduchu letí Itália napsal velice poutavou knihu. Mezi prvními, kdo se vydal ještě předtím, než je zachránil Krasin samozřejmě, kdo se vydal na záchranu Nobileho výpravy, byl i Roata Munzen. Zakoupil speciálně pro Arktidu upravený hydroplán Latam 47. A s pilotem vyrazil na Špicberky, kde si chtěl zřídit základnu pro svá letecká pátrání. Vyrazil 18. června 1928 a v době, kdy ještě nebyla nalezena dalšími letady skupina tosečníků, to ještě ten je nenašel, tak z těch Špicberků Amundsen vyrazil v tom letadle LATAM 47, ale zpátky na Špicberky se Amundsen již nikdy nevrátil. Začala tudíž záchranná akce i pro Amundsena. A zatímco trosečníci z Itálie byli krasinem všichni zachráněni, tedy ti, co byli na kře, Amunzena se nepodařilo nikdy najít. Teprve později moře vyplavilo plovák hydroplánu Latam 47, bylo to tam napsáno, a zabalený stan, polárnický stan speciální. Mořské proudy tyto zbytky letadla vypravili u pobřeží Tremse. Amunzenovo tělo se již nikdy nenašlo. Předpokládá se, že jeho letoun v silné mlze, který tehdy pokryla celou oblast, se zřítil jižně od Medvědího ostrova do Bárencova moře a že Amundsen zahynul i s pilotem buď okamžitě při havárii, anebo těsně po ní. Roald Amundsen tedy zemřel tam, kde to nade vše miloval, tedy v polární krajině. A zůstal dodnes jedním z největších polárníků a polárních objevitelů vůbec. Jak se mi dříve slíbil, povíme si o jeho též velmi slavném předchůdci Fritjofu Nansenovi. Ale do příběhu tohoto velmi významného badatele se budete moci zaposlouchat opět až za týden ve stejnou dobu a stejný čas.